Dobrý den či dobrý večer, nevím, kdy se na mě budete dívat, ale každopádně vás po dlouhé době vítám u herního videa. Po dlouhé době tím myslím asi 2 měsíce nebo 3 měsíce, teďka nevím přesně, co jsem nic nenahrával, hlavně z důvodu teda časových, no tak to snad chápete, jak to je, no. Teď se mi trošku čas udělal, něco přestalo být důležitý, takže můžu natáčet. Jak vidíte, pro dnešek jsem vybral tuto hru s docela starou z roku 2003, což si chytře vypočítá, že to je starý 10 let. Ano. No a si myslím, že jste to všichni poznali na první pohled, protože to je, si myslím, docela dost známá hra. To taková spíš blbost, že se u toho zasmějete, ale zároveň to taky docela násilná střílečka, takže z tohoto důvodu to v mnoha zemích chtěli zakázat úplně. Ale tak to brzo poznáte. Potkala mě taková menší nehoda s počítačem, původně jsem chtěl nahrávat něco jiného. Když si nám easy je tady, jak vidíte, hodně obtížností si to můžete dát úplně odejhejt mi, to bych nedoporučoval, to se fakt nehodí. Tady ovládání, to je jasný. Spustit tak první den, pondělí. Jinak pro ty, co by fakt nevěděli, co to je za hru, tak je to hra o takovým chlápkovi, takovým magorovi. A musíte plnit úkoly v jeho běžným týdnu, takže teďka je pondělí, je to myslím až do neděle, prostě týden celý. A máte tam plnit jeho každodenní normální úkoly, což znamená, že teďka budeme ten první den kupovat mlíko, půjdeme do banky. Prostě úplně normální den, ale prostě ve stylu postalujky, takže takový trošku trhlý. No, já si myslím, že to můžu přeskočit, ale nic zajímavého není. Pejsek, toho pejsek, a to už je ten magor, na který budeme hrát. Jo. Go see Vince. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work. Nevím, jestli to dost slyšet, ale score some cash. Excellent. Ah, there it is. Pick up some milk. Now where is that? Here it is. Jo, takže máme koupit mlíko, zajít si pro nějaký šek a ještě do banky pro nějaký šek. To tak typoval, že nejdřív půjdem pro to mlíčko a dobrý, netrhá se to, toho jsem se trošku bál. Toto je první zbraň, lopata. Mrdo auto, dobře. To ještě vezmu noviny, to jsem nikdy nepochopil, na co ty noviny jsou, protože jo, jasně. Takže jdeme na to, no. Tady zeberu paralýzer. Čítačky, co je tady? Pestička, to se bude hodit. Je. To ti nevadí, že ti to tady rozbijím? Hej. Dobrý, tak utekl. Zbabil, utekl. Sexy chlapec, sexy. Co to má tričku? To je mimozemšťan. No nevadí, nebudu to řešit, šatník. Zaskopnu tady ještě trošku jeho zařízení, pěkný. No to by snad stačilo, tak. Jej. To je pes. Pse? Ne. Tady nedoporučuju dráždit psí, protože to jsou takový hajzlí, že on má zbraň, hajzle. Prostě úplný magor. 3 náboje, tak to je fakt dobrý, jsem opal, dobře. Se hodí benzín. To mě vysvětlete, kdo má v umývadle benzín jenom tak. To musí být je penízky, to musí být prostě nějaký magor lékárnička. A tady doutníček, to je zdravotní doutník, ten vám dodá zdraví. Když jste s ním na velice špatné
to nebudu. Tam byl pes. Když jste se zdravím v prdeli, tak si ten doutníček dáte, jenom že to má háček, že po chvílce vám prostě začne tlouct srdíčko, až potom praskne, takže vám to zdraví zase začne ubývat. To je teda spíš taková nouzovka. Ten benzín radši schovám. Ještě by mi ho tady někdo mohl ukrást. Hej, je to pěkná prdel. O, co to máš? Je, sedíčko na kozák. Můžu tě pochcát? Myslím, že můžu. That's the ticket. Vidíte, že to je prostě taková hovadina tady ta hra. Tady si můžete sebrat kočku, dát si jako tlumíš na brokovnici, prostě taková. To trošku ulítlí, no. Tebe taky poštiju. Hej! Oh man. Oh man. Ty lášky jsou někdy taky dobrý, to fakt stojí za to. Ahoj. Co, něco špatného snědla? Je ti kapou sračky ze stolu, to ti asi nevadí, co? No já už na to kašlu, nebudu tady zatím dělat kravínky. A půjdu si tady pro nějaký penízky, doufám, že to policistům nebude vadit. Doufám, že ne. Je. Ještě jednou, ne? To tam moc nebylo teda. Takže jako... Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, teďka si dojde pro to mníčko. To mělo být tady někde vzadu, ano. Jihad Milk. To je fakt dobrý název pro mníčko. Já už to asi vzal. Teďka máme dvě možnosti, buď to zaplatíme a půjdeme jako řádní občané pryč. Nebo to... Ty vole, tak to je dobrý. Si myslím, že jsme v Americe. A nebo to ukradnu, ale pak budu muset nějak zdrhnout a na to jsem nepřišel, protože tam se zavře roleta. Tady ten hajzl, ten je tam zavřený, ten nende nějak to. Myslím, jak se jako chlapec před nama. No ale nejde odsud prostě nějak, možná to má zadníma dveřma, ale tam by se zase musel prostřílet přes takový mrdý ženský. Co si tam hrál na indiánky nebo co. Ale tak můžeme tam taky zajít, to je takový spíš secret mimo tu hlavní misi. Takže bys šel, takováž kdyby si ti chtělo na záchod. Ten mluví jak nějaký Španěl nebo co? Jeee! No, dobrý, vydává prachy, už to snad půjde. Tak to byli tak. Víčko. Ne? Hello and what do you want? Hi thank there. You for your unclean visit. Now get out and come again please. One side. Teď teda půjdu dozadu. Můžu ukázat, no už to slyším, že tady někoho hrdá. Mám náboj prostě. My president is Chuck Heston. Here's your rebate, you damn dirty apes. Ale pistolku si vezmu spát. Je, 6 nábojů. To teda moc u sebe nemůže. A ta pistolka je tak nepřesnější, ten samopál to je hrozně nepřesný. Jo, dobrý, já jsem zabil. To se cení, tady si vezmu ještě další náboje listíčku. Tak. Tady je to takový trošku bludiště, doufám, že... Ježíš, no, to si dá trochu hlavně, ne? To nemyslíte vážně. Tak. Ještě, že to hraju na easy, protože to by byl na trapas. A tady nic. Košík, nic, tak. Pokračovat, tady taky nikdo není, vezmu si brokovničku. Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I wanna know. Hej! Pomalu trošku, pomalu na mě. Hej, takže. No proto. A ty mi je docela dost ubrá teda. To je jako... Trošku posrá chlapec. Co je? A dobrý, už jsem se lekl, jestli to nějak posralo a že to budu muset si restartnout. To by se mi opravdu nechtělo, co je tady, tady je samopál. Penízky, no, dobře. Tak je to docela dost. A to se co? To se vyplatí. A už je to tady, už jsem se tady ztratil. Do prdele. To
snad ne. Jídlo, jo, to taky pomáhá na zdraví. Molotov, díky, ale to nebudu potřebovat, doufám, sirky. Teda ten benzín, když to polijete něco benzínem, nejlí mrtvolky. Tady další jídílko. Tak to potom zapalíte těma sírkama, to zhoří. Je. I feel better already. Zas nějak... Zas to může vyskočit, ne? Počka si vezmu sírky. Hoř, ne? That can't be good. O prdele, no tak to, asi vám to neukážu. No to, to tak. To jsem nějak nespočítal, chtěl jsem vám ukázat to s tím. O, dobrý. Tak. That stuff really works. Brokovnička tam už to moc nemám, takže si vezmu pistolku 88 nábojů, to jsem se ještě neměl. Jo. Tady už by to teda mohlo být všechno, takže se na to vyseru a půjdu dolů. Tady opravdu chodit se nemusí, tady je to spíš fakt jenom takový vedlejšáček. Je, zase tady někdo huláka. Seš ty? Ty rušíš noční klid? No dobrý, už na to fakt seru, už jdu pryč odsud. Už jdu pryč. Je, tak. To je hudba aspoň. To je zlipák. Tak, jak zdrhají, to je parádička. Hej, hej, táhnu černo. Tak. Teď musíme jít... Teď musíme pejček, jo. Takže když to... Co se stane, když to projdu tady, má? Ukažte, jo. Tak projdem tady tím tunelem. Tady je to rozdělení ta mapa na takový loading zóny tady podle těch značek žlutých, že to teďka bude načítat. Jo. No já se s tím protáhnu. Ježišmarja, už nahrávám 12 minut. To budu muset zkrátit. Jinak nevím teda, jestli to budu nahrávat celý týden. Je, Číča tady se válí. Možná vám potom ukážu i ten tlumič. Jo, jo, to se těším. Ten někde byl Benál, pod těma schodama, to si tak pamatuju. Vypadníš, mejde. Ježiš, vám trošku má to, trošku to tady máte zabagovaně, jestli vám to teda nevadí. Ale evidentně ne. Mám takovou kozí, ale ještě nakopu. A tak na nakopaný kozí ještě žádná neumřela. Tady je ten benzín. No, tak se tam propláznu, já mám času dost, dobře. Tak, to by bylo. Neutíkejte furt všichni přede mnou, co vám děláte strašného? Jo, to tady prolezlo z dělo, dobrý, no to je fakt, to je originální. Tak. Krev na zdi, no pěkný. Policejní brutalita. Co si myslíš ty krávo, to teda ne? Sice půjdou všichni policajti, ale tak přece tam nenechám nějakou ženskou zmlátit takové švízdy, to by nešlo, jako kde to jsme. Tak si vykračuje nějaké černo, buzerant. To jsme dlouho nikoho nepochceli. Ježišmarja, nestřílej to po mně hlavně, nestřílej. Já si to klidně zapnu, nestřílejte. Jo, ježišmarja, to jsou tady ti dopomatenci, no to potom uvidíte. Ty jsou v každém dnu a bojují za něco jiného, prostě aktivisti. Ne, to nebyl dobrý nápad, to nebyl dobrý nápad. Ještě s nima budeme tu čest později, až si vyzvednu ten šek, neříkám, kdyby tady měla být lékárnička. Tak ji zkusím vyzvednout, abych potom neměl problém se zdravím a nemusel to opakovat. Hej. Tak to teda nejako. Co si myslíš, tady je naše společnost? No dobrý, teď už to za mě vyřešil holohlavý Taylor, jsem tak se jmenoval. Jo, tak jo. Jsme si brali lékárničku, co je zastavit, jo, návrat na chodbu.
Tak, další úkol splněn. And done. To byly ty dva nejkratší a nejjednodušší, takže teď s tou bankou to bude nejzajímavější. A teďka to taky nebude špatně, ještě hajzlí půjdu dovnitř. Vojatka trošku. Come on, everyone, follow me. Jo, to je prostě taky dobrý, oni tady bojují za to, že jsou násilný hry a potom tady vtrhnou ze zbraním a postřílí lidi, jako to je logika této hry. Prostě tady neočekávajte nic logického, to je všechno padlý trošku na hlavu. Oh shit! Mohli jste říct pomoct? Ne, to není dobrý. Tak, všechno. Myslím, že jo, takže já si jdu do banky, jestli mě omluvíte hoši. Počkat, co to je, ty vole? To má jako někdo kancelář na hajzlu? What the fuck? Tak to jsem ještě neviděl. Za trest mu to tady rozkopu. To není slušný mět. Na hajzlu. On to má snad přilepený sekundňák, jen ty vole. On to tady aspoň pochčil, ale tak hajzlí má čistý, to se musí nechat. Hej, jak se to zaplnilo vodou, to je dobrý. Bublinky. Trošku sice mimo ten záchod, ale tak to nevadí. Nažer se prase. No dobře, nebudu už blbnout tady se chcánkama. Počkat, to nechápu. To je nějaký zázračný zrcadlo. Tady asi měla nějaká ženská krámy trošku, tak tady tak odkrve. Tady už jsem všechny zbraně vybral, mám takový pocit, takže... Ne, shit! Tady zláci, lidní. Zalezte! Ne, vlázete to moc! Zlapujte to na vás. Sice mě asi rádi neuvidí, ale... Mě nehoní, tak ráno, to mě teda. Ne, já zdechnu, pryč. Puste mě tam. Kde byla ta druhá lékárnička, kterou jsem nepotřeboval? Jo, tady to bylo dobře. Skoč na to, dobře. Tak už jsem to trošku dobil, to zdraví. Snad už tady žádní další nebudou, tam ti dementi pomatení, protože bych se fakt musel rozlobit, rozčílit. A už bych to asi nedohrál do konce. Hej, nezavějte se mě před ksichtem, je to ještě někdo? Já radši schovám bouchačku, protože teďka tady budou někde fízláci. Tady je ještě jedna, to je asi pacifistka, že nešla s nima. Jsi pacifistka? To je někde nějaký policajt, není. Ne, nejdřívu trošku pokropím. Ne, tak. Damn, here I was minding my own business, just enjoying my Second Amendment rights, and you people have to freak out on me. To nešlo nic. Dobře, tak se tady vrátím tím tunílkem. I think I'll need to keep an eye out for these folks. Definitely hazardous to my health. Nevím teda proč, nepochopil jsem to, ale snad se to rozvím v další den. To si tam připíše jako dalšího a prostě to takhle bude pokračovat. Na konci teda možná z toho něco bude. Teď poskočím. Dobrý den, pane policajt. Teoreticky bych vám měl vadit, protože tam na boku, jak vidíte pod tím sedíčkem, tak je něco třeba v GTAčku nebo v Mafii, ta stupnice, jak vadíte policajtům, no. Tak je to taky trošku parkour, hop, přes černýho. Už to vypadá divně. Radši obejít, nebo ještě mě pokoušet třeba. Co můžete vědět? Takový člověk nyní může mít steklínu. Jo, tady je kniho. Je číče další, číče. Ještě se vám neukázal ten tlumič, tak nebojte se. V té bance na to určitě dojde. Že tam to bude přes třokách hajit. Ježišmarja. Cajti, ještě tady jako zkusím vykrást. Vypadni, tak doufám, že nebudeš nebo pačku dobrý.
Já zase zdechnu, to jsem neměl dělat, proč já vždycky toto dělám, ale kárnička. Docela štěstíčko. To jsem zebral, to jsem taky zebral. Ty z nic neviděla, ty z nic neviděla, že jo? Tak spínkej. Ty jsi taky nic neviděl. To ti nás nepomohlo tady doufám, tak ty lékárnička, ty v tým bordelu. Jo, takže už mám to nezdravý. Je, zastaj ten hajzel. Tak, ten nestačí ti ne. Dobře, dobře mi to zatím jde jako po másle. Schovám zbraň, tak, nechtěl jsem si rozevřít. Nechtěl jsem si zatevřít zip. Jako pochcat, protože tam nikdo nebyl. Kdyby tam nikdo byl, tak proč to už zavírá? To už je přece zbytečné. Počkat, rádu, myslím blbě. Sakra, proč jdu vždycky špatně? No tak nic, asi to budu muset zase vrátit, no. No se omlouvám, že jsem to tady přešel, trošku jsem se nechal umlíst. Promiňte, už se to nestane. Bych tady mohl jít teda doleva. Jo, takže projdu doleva, už budu u banky. Tam to trošku proberu. Trošku jim to tam vysmejčím. Ale už si z toho nebudu dělat prdel také mimo natáčení, protože by to zas bylo na hodinku, no už teďka to je na 20 minut. Takže to je jednoduše tady nějak s nima vydrbu a to bude stačit snad, tady je lékárnička. No tak to si můžu rovno pro tu lékárničku zpátky, zas pro tu druhou, protože... Pane bože, proč já si takhle komplikuju život? No to nevíš, plháš? Jo, to je horolezec. Horolezec, jak se ví, tak nahoru, druhá lékárnička, děkuji. Teď už nebudu dávat 360. Slez to. Dobře, tady tyto žebříky, to je neštěstí. Můžu říct naplno, že to stojí za prd. Co tady máme dál na střechách, si tady mám trošku parkour. Tady už asi nic, ale někde by teď měl být samopal. Máme dvě možnosti, buď to do té banky vstoupit z vrchu, to znamená tady to rozbít a skočit tam, anebo slíst dolů a normálně vchodem. A protože jsme v postavu, takže to udělám vrchem. Au. Ahoj, já jsem tady byl lidský, jsem nespadl vůbec z vrchu. Tak se mnou mluv aspoň, ne? Ty jak cuká tu ruku, když jdu proti němu. To je taky. I'm sorry, but you'll have to go to the back of the line. To je nějaká fronta? Ty vidíš někde nějakou frontu? I'm sorry, but you'll have to go to the Ty vidíš někde nějakou frontu, co? To není fronta, dobrý. Tak, no. Tak už to není fronta, tak že bys nějako odbavila? Co se tady plíží, co ty nacvičuješ? Já to nemám čas jako. To je zase to... Nagore, já na to fakt nemám čas, už tam žádná fronta nebyla, ty se na mě vykašlala. Tak, něco ukáže. Hup. O, až se mě zapálí, dobrý. Ty... Ne, ne, ne! Toto pomáhá, ježiš. Ježišmarja, ne, ono mě teď chce zapálit zas. To je úplně šáhlá. Nechoď za mnou, jo dobrý, už tam zhorilo. Ale ho tam potřebuji dozadu. Ježišmarja, to snad není, jo dobrý. Proč si to takhle komplikuju pořád, můžete mi to vysvětlit? V bance mezi automatama se válil normálně brokovnice, to je dobrý. Tak to má být. To není zásobník, ne? No proto. Co je? Co jsem vám udělal? To je tam jebe, ne? Drž rýpák, drž rýpák. Jo, ty se kryješ. Jako cukavku, ne?
Víš, co máš dělat, jo? Víš, co máš dělat. That's the ticket. Cože? Co jsi to říkala? Říkala jsi motherfucker? To jsi neměla, to jsi neměla teda. Že bych vám teďka ukázal ten důnič. Jak si přijde spokojeně kočička. Takže tu máme třetí úkol, to už přeskočím. Teď tady bude trošku přestřelečka, ale protože máme brokátku s kočičkou, tak to bude v pohodě. Jsem možná měl říct, že kdo máte moc rádi kočičky, byste se to neměli dívat, ale tak... To už se přežijete, ne? To je život. Normálně se kočky používají jako tlumiče, ne? To už byste na to měli zvyklí. Ne! Mám kočku na brokovnici, to by ti mělo stačit. Tak všechno vyřeší, tak. Ne? Je, ale já jsem prostě loose reach a potřebuju na to optiku a i na pistolku. Já takový pár metrů potřebuji optiku. Ježišmarja, tady to vypadá. Je tady nějaký... Holy shit, tady jsem to neviděl předtím. Takže toto taky můžu nazvat jako secret, ale toto bylo neplánovaný. Opravdu jsem o tomto neměl ani tušení, ale nechtěl jsem... Dáte si prdy, jo? No tak toto teda... Já jsem v kanále. To si děláte srandu. Ne. Jo, dobře. Jo? Tak to jsem teďka, teďka jsem zvědavý, kde se vynoří. Ty vole. To byla lampa, to je v pohodě, to je v pohodě. Jsem se ale docela leko. Ježišmarja. Ale docela dost. Tady máme doutník. Ale trošku jsem se zasekl. Tato hra je hodná, tam mě i píše, když se zaseknu. Jako je to takový ten styl you don't say. A jo, já jsem tady, dobře. Hi. Place pay bills here. What? To je to ta banka, nebo? Hej, ale já nevím, kde jsem. Absolutně netuším. No to nevadí, nevadí. Tak tady teda není nic evidentní, kromě těch doutníků. 360. Tak, drž hubu, teď vypadá odsud. Sejo, nějaký jsou tady. Nic, asi tady jenom vezmu, to si dovolíš. Plný zdraví, tady jsou nějaký počítače, nebo co to je. Co se stane, když to počůrám? Nic, to mělo zkratovat. Sakra. Ona má zbraň. Zagorka je jedna. Zagorko. Magorka, Zagorka. Už, dobrý. No, tak nic, já si myslím, že toto už by mohlo pro dnešek stačit. Elektřina tady evidentně nehraje žádnou roli, to tady nemá žádný vliv. To je evidentně úplně v pohodě, co to bylo? Jake in, Jake of Communications. Jo, takže nějaký operátor, nebo co, napalm. To je samo lepší, ne tam, ne. Kde jsem? Hej, ale já jsem dobře zmatený teďka. A jo, dobře, už to vidím. To by mělo jenom stačit, tam se z ní dovykračuje nějaký buzuluk. To by mělo úplně stačit, kdybych šel do toho tunelu a to už by mě mělo nějak teleportovat dom. Co si docela dobře viděla, 415, babik. To není vůbec špatný. Co teď teda? Jo, takže už je u domu. Takže to si myslím, že by mělo pro dnešek opravdu stačit. Už to je 29 vteřin. Hovno vteřin, minut, 40 vteřin. Takže já se s vámi... mě zaskočilo. Sakra. Dobře, já se tedy s vámi na druhý pokus loučím. Děkuji vám za pozornost. A snad někdy naschle u dalšího videa.